Slovenci bohaši, kteří velmi rádi mluví trávu, které mě by taky nelegálně. Marek se toho za mě postavil na hlavu, ale mě přestala bolet prdě. Nevím, jestli díky bohu nebo tomu bolení. Nechci říct, že nic omazený. My jsme se rozloučili s panem domácím a vyrazili jsme dál na sever do Nepálu. My jsme tam měli naplánovanou takovou malou odbočku, že vyrazíme do hlavního města Nepálu, do Kathmandu, potom se podle těch slavných hor vydáme do Pokhary, se jdeme do Nížiny a na západě zase Nepálu opustíme pokračovat dál Indii. Zrovna jsme byli do Nepálu, tak on splnil to, co dlouho sliboval, napsal na auto, nešahej mi na auto, nebo ti kopnu tu kolu. Když on si vlastně komunikaci s těma místňákama zvládal velmi dobře, nikoho neiritovali tolik jako opěho. Částečně asi proto, že to není zvyklý, částečně proto, že na něj byli asi moc živý. A částečně taky proto, že zrcátko na to malu prostě nedrží. No zrcátko prostě se křivě podívalo, že se skoupilo. A protože na to auto permanentně někdo hmatkal, tak on ty zrcátko permanentně narovnával. Akorát, že si týdne tý výhrušce nebyla zdaleka tak nejvhodnější ze nekoče, Nepál si nejsou zdaleka tak blezdý jako Indové. No pak mají Indy se na to dál, no. Tak vyrazili dál na sever do Kathmandu. Kathmandu je hlavní město Nepálu a Kathmandu mělo spolu s velkou částí Nepálu před několika lety velkou smůlu, kde ho postihlo velký zemětřesení. Pořád je to na tom městě z nás, ta doba je podepřená kládem, aby to nespadlo. Jsou tam hromady trosek nebo stavebního materiálu, značky pozor, padá dům. Uliči, do kterých se vám vůbec nechce líst. Že teď si doby víc a víc pravě, to víc a víc pohybá. Spousta těch slavných chrámů popadala, oni tvrdí, že to postaví znova, ale tohle prostě bych vážně skládat nechtěl. I když má Kathmandu spoustu neuvěřitelných a zajímavých míst, my jsme tam vůbec nic neviděli. Protože jak jsme zjistili, jak se na nás nikdo nevrhá, tak jsme se tak obrovský užívali ten klid, že jsme tam jenom pili kafe, pracovali jsme a odpočívali. Ale přeci jenom my jsme mířili dál, jsme říkali, že jdeme do hor a že by se nám hodilo nějaký zimní vybavení. Naštěstí jsou v Kathmandu firmy, které vám na míru ušijou zimní bundu od jakýkoliv světový firmy si budete přát. Chcete ušít hana, ušijou vám hana. Chcete mamuta, ušijou mamuta. Jediné, co mě překvapilo, že symbolem kvality v Nepálu je Rumunsko. Nevím, jak vy, a já bych teda radši zimní bundu z Nepálu než z Rumunska. Přišlo nám trošku nespravedlivý, že my máme krásné nové oblečení a naše auta nic nového nemají. My jsme objevili krámek z oblečky na kamiony. Jsme byli to nejhoučtější a nejbarevnější. A pak se babuška přestali tak jako poníčka. A dostali jsme se až do Pokhary. Pokhara je město, ze kterého se nastupuje na spoustu vysokohorských treků. My jsme doufali, že aspoň uvidíme nějakou tu slavnou vysokou horu, protože byla jenom mnoha, viděli jsme úplný kulový. Ale Marek tam byl hrozně spokojený, protože Marek konečně použil svůj paraglidingový padák. Marek si od začátku najavil s paraglidingový padák, který byl na poměry padáku poměrně malý a na poměry jak byl dost velký, jsem viděl tam málem víc míst než Marek. Dva měsíce ho nevydal, ať ho konečně vydal a skoro 20 minut neděl. Což samozřejmě vyplatí. Zatímco se Marek věnoval duchoplavě, my jsme se věnovali opravám trabanta. My jsme se v podstatě neustále věnovali opravám trabanta nebo maluša. Ale myslím si, že Pokhara je asi nejkrásnější nebo nejlepší místo, kde se to dá demonstrovat. Jo, tady se nám mohlo předtím ramena, to je jedno. Formáme ramena, mějme silný blok, Marek bez tím přestane. Intenzivně nám pomáhá tím, že hraje autíčko. My to spravíme, jsme z toho spokojení, že pro to ráno vyrazíme, dojedeme na poštu, pošleme pohledy ze startovače, pojedeme dál. Neujedeme ani půl cesty na poštu a najednou odejde těsný pod hlavou motoru. I začneme měnit těsný pod hlavou motoru. I si ho dřív uvědomí, že na malouku jde vlastně špatně zadat. A začne spravovat zase. My mezi tím vyměníme to těsnění. To je zajímavé, nám vždycky něco zbyde. A i když ho tam nevrátíme, tak to furt jezdí. Hodí spraví řazení, my vyrazíme, dojedeme skoro až na kraj města, kde začne pravý zadní kolo babu, dost nezdravej úhel. Máme tak, že to hnedka vede nič, jde nám auto zvedl na heberu a my zjistíme, že ta závada je mnohem horší, než jsme si mysleli, že se nestratil šlou, ale urval se tu podvozku, na kterým drží to kolo. A začínáme schánět svářeče. Svářeče vždycky scháníme v den, kdy se v té zemi nepracuje. Je jedno, který den se v té zemi nepracuje, ten den scháníme svářeče. Všichni někam volají, až se tě kluků z myčky prosí zadat někoho, kdo ale vůbec nevypadá jako svářeč. Je velmi slušně oblečený, pořád někam telefonuje. A jestli někoho připomíná, tak je to nepálská verze mistra Wolfa z Pulp Fiction. To je ten chlap, co tam uklízí to oblečení, tak rozprostupuje mozek po zadním okýnku.
Dohovoří, nechá se popsat problém, bez slova sklopí brejle. Ani vyhnul prvou svaří trabanta. Ani trošku se u toho neumaže. Zvedne brejle, veme prachy a zmizí. Měli jsme intenzivní pocit, že svažování je jenom jeho koníček. Když máme měli velikou radu, že to je zpravený, takové jsme si nevšimli, že v tom rameni, na který drží to kolo, je dírka, že to rameno se vůbec vezne a že ten, kdo nám prodával ty ramena jako zrepastolí, nás pěkně vojebal, protože evidentně jenom zvenku napřed. Když máme to rameno bylo potřeba vystužit, takže jsme se vrátili zpátky na tu přistávací plochu, protože mistr Wolf už odjel. Ráda jsme našli svářeče, který nevypadá, že zabíjí lidi, jenom sám sebe tou zásuvkou. Oni to svařili stylem tank T-34. A už se znova vidíme na cestě, když si najednou všimneme, že karosérie Babu začala praskat podobně jako Egu v jihovýchodní Asii, kdy to taky necháme svařit. Poprosíme, jestli náhodou by neměli barvu, oni překvapili, že mají žlutou, ale nemají štětec. Ale poradí si skvěle a už se znovu vidíme na cestě, když si najednou všimneme, kdy na střechu auta kape z kanistru benzín. Tak zavážím dírku v kanistru s benzínem. A my konečně o 3 dny později opouštíme pokr. Ale viděli jsme Belehor, 7000. Poslední. Ale i bez Belehor je ten Nepál nádherná zem, poslední, kterou jsme viděli. Teď se tam nachází hrozně hezký místa na spaní. Jedno z nejhezčích jsme našli na břehu řeky. Ovšem, když jsme se tam ráno probudili, tak jsme si uvědomili, že tady na těch podstavečkách spalilo ty lidi z těch vyšších kás. Teď je to ty z těch nižších a středních spalilo tady na břehu řeky. Kdy se ještě pejsek pochutnává na kostička ze včerejšího pohřbu. Na druhou stranu pořád jde přispát na parkovišti, než na pohřebišti, než na parkovišti. Ty naše rozlehány už často připomínaly bordel na kolečkách. Já nevím, jestli někdo z vás byl někdy v Amsterdamu, ale tam je vykřičená čtvrť, kde normálně jsou ty holky vystavený, zabitý tam a vědě normálně uličko, jsou na holky. A jak ty stany jsou vepředu průhlední a žijí spali nahý. Teď jste šli v okolo, jste si normálně šli jako v Amsterdamu. Bordel na kolečkách hodně připomínal i náš Babu. Asi znáte ten fenomén, že je úplně jedno, o kolik si pořídíte větší stůl, hardisk, skříň nebo já nevím, sklad. Vždycky se to něčím naplní a vy nemáte nejmenší tušení, jak se to stalo, když to dvakrát tak velký. Když jsme byli v Austrálii, tak tam obdě byly 2 invalidní vozičky a spousta specifického vozičkářského vybavení. Přesto nám nikomu nic nechybělo. Takže byla teorie taková, když ty vozíky vydáme, tak v tom autě bude spousta místa. Jak vidíte, nebylo. My jsme na to pořád nemohli přijít, jak tomu došlo, a tak se to začalo postupně projevovat, když se třeba ukázalo, že náš kameraman Zdeněk si sebou vzal nafukovací karimat. To mě samo osobně zajímavé. Jenže Zdeněk se bál, že se mu nafukovací karimatka propíchne. Jen se mu vzal záložní karimatku nafukovací karimatku. Kdo by se zřejmě bál, že mu záložní karimatku na fukovací karimatky sebere opice. Teď jim se dá záložní karimatky na fukovací karimatky. Takže jeden zde měl sebou 3 karimatky. A Lukáš, který se mu nejvíc smál, pod nátlakem přiznal, že má 2. Takže ty 2 pitomci mě normálně 5 karimatek. Tam nejde, co to obdivila taková malá speleologická výprava. Když pro většinu lidí je Nepál zemí Belehor, my tím, že jsme viděli jednu pitomou 7000 roku, tak se pro ně stala zemí nádherných knížených lesů. A jedním z nejhezčích míst, který jsme vůbec viděli nejenom v Nepálu, byl Národní park Šukla Panta. To je úžasný zelený prostor plný zvířat, kde máte prostě postupně zestujete do pravěku. Viděli jsme tam i indického nosorožce. Na výstav plném cestu jste velmi zajímavý plevel, omámě volnící. Ovšem, nesmíte to s tím plevelem přehnat. Přitom, že je endemická lidožravá srna, která čeká, až se svetujete a utrhne vám hlavu. To není legrace. A pak jsou takový indický slon. Kolem indický slon je spousta kontroverzí, protože indický slon se narozí po stranu afrického dá cvičit na práci. A já si myslím, že v současné době v podstatě ten pracovní slon nemá žádný reálný využití v sobě techniky a nejhorší ještě na tom vozejí turisty. Ale tohle je asi jedno z posledních využití, který mělo smysl, protože na to jezdili z praxe toho národního parku.
ten slon má na centimetr čtvereční menší trať než dámský poplatek, takže ten slon, když tam prošel tou trávou, tak to neponičil, když tam projel třeba auto, tak to úplně zhuntovalo. Aby se o ty sloníky hezky starali, dělali takový bombonky z cukru, zrní a trávy. Normální trávy. A Honzu slon obrovsky zaujal, protože si uvědomil, že by se mohl dát použít k rizikovému kácení stromu. A hned začal zjišťovat, co by tak obnášelo mít slona v Plzni. A protože ten muž čili začal se hnedka učit péči o sloně, začal se učit dělat i sloní bobonky, než to bude tak dobře jako profíkům, přesto bude sloník spokojený a Honzík taky. Ale protože slonaři nám toho slona dát nechtěli, nehledě na to, že se poměrně problematicky vešla do malucha, pokračoval Honza ve výzkumu slonu sám na sobě a sám se postupně na slona měnil. Já už jsem to říkal, nás spoustě přednášek a rozhovorů na žádné cestě bezkonkurentně nejvíc držuje natáčení. Kdybychom natočili ten film, tak pojedeme dvakrát tak rychle. A nejvíc nás držuje natáčení průjezdu. To je takový ten záběr, kam to prostě mňam, okolo kamery, ve filmu to vypadá hrozně rychle, že vrátil to znamená najít to místo, kde si to dělat mňam, zastavit, zajít nakonec to místo, vysvětlit kamerám na fotograf, vrátit se na začátek, počkat na tom dělat mňam, kde jste moc daleko od sebe, mňam, kde jste moc blízko u sebe, mňam, jde autobus. Jo, to můžete natáčet třeba 20 minut, ty 4 vteřiny. A pak třeba nepoužijete. Dělali jsme to mnohokrát, ale ještě nikdy jsme v tom týmu neměli člověka, který má úplně nový řidičák a neumí couvat. Pokyn byl zdánlivě jednoduchý. Docouváte klouži a až mávnem, pojedete k nám. Ego couvá, maluk couvá. Jen Lukáš se intenzivně snaží zrovnat ten národní park s tím Trabantem. Ale park se nevzdává a zdorbě. Takže se více méně podařil místa učišlo na cestu. Docouvá nám a ten záběr natočíme. Což je nejdůležitější, je to dneska. A my jsme opustili národní park, opustili jsme Nepál. Tady v těch zemích jsou hranice vždycky na dlouho, ale nevadí, nikdo se nerudí, protože všichni jde na autíčko. A tady jsme zpátky v Indii. My jsme vyrazili například do Dílí, do hlavního města Indie, a potom nahoru na sever, do hor, do Kašmíru, kde jsme se konečně chtěli dostat do nadmořské výšky přes 5 km nad mořem. My jsme se o tohle pokoušeli už v Jižní Americe v Andách, se nám to nepovedlo, tady to bylo konečně víc. Ono to na té mapce vypadá, že my tak jako nelogicky tu trasu projíždíme takovou smyčkou. Po směrohodinové kručiče, když by bylo logičtější udělat takový oblouček, proč směrohodinové kručiče, a tady nedělat to křižovatku. To je pravda. Takže tady v těch místech je průsmyk, který by proti směrohodinových ručiček použít jenom auta tlačí 10 let. Ale z druhé strany to nekontrolujou. My jsme si cítě zajeli 1000 km a bojovali jsme se jistě. To, že jsme v Indii, bylo jasný hnedka druhý den ráno, my jsme si na všechno, co mají našli takový hodně zapadlý mesejček. Stejně tam ráno přišli papitonci s mobilem, aby se s náma vyfortili. A pak už to nebylo lepší. My jsme pořád v výpravě neměli Radka, se kterým jsme se snažili pořád nějak domluvit, kde je a kdo by mohl přijet. A proto tam nebyl nikdo, koho by bavilo vydávat motor z malucha. Radek miluje vydávání motoru z malucha, to může dělat jen 4x za výpravu. Nás to tak nebaví. Přesto byly okamžiky, kdyby se hodilo ten motor z toho auta vyndat. Ten motor je tady vzadu, když se nám stane nějaká závada na přední části toho motoru, za tu zadní stěnu toho auta, tak se tak tomu nedostane. Nám to ale vydávat nechtěli, jsme si půjčili flexu. A do toho auta jsme vyřezali elegantní servisní otvor, který jsme měli krásně zpravat a nemuseli jsme ten motor vydávat. Vřele doporučuji, jestli máte nový auto, hned tam tu díru udělat, kdybyste tedy závod někde není na flex. A právě tady mezi hranicemi s Nepálem a hlavním městem Indie se zrodila největší legenda celé výpravy King Deka. King Deka se zrodil čirou náhodou, protože Marka na té javě strašně bolel zadek, ta motorka má přes 50 let stará, to se to úplně zničilo, to bylo už v rtě, tohle. A my jsme zastavili u silnice a vedle nás zastavil prodavač dek. A protože nikdo z nás žádnou deku nechtěl, on sám sebe usiloval asi z 500 Kč za kus na 50 Kč. Jo, s ním se vůbec nikdo nebavil a on furt snižoval tu cenu. Když mi šel s tou 50 Kč, tak já říkám Markovi, ale za pár bychom ty deku mohli koupit. Já ti na to se to nastříháme, navrýkáme a třeba se tím pojede jako líp. A on říkám, nebo nechci, že to pár díky, ty jsou blbý. A pak si do té deky zamiloval. Ta deka s ním všude jezdila, objímal, on se s ním noci mazlil.
Tadejka způsobovala, že byl neviditelný. Nikdo se s ní nemohl udělat selfie. Děti milou Kinga Děka. Každý by tak nechtěl být jako Kinga Děka. A my jsme dojeli až do Líbí a tam se nám ozvali z naší ambasády, jestli by se tam nechtěli přijít povídat po cestě. Protože z toho koukalo ubytování a jídlo zdarma, tak jsme tam nadšeně vyrazili. My jsme ovšem netušili, že česká ambasáda je polovina bývalý československý ambasády, kterou jsme si se Slovákama rozdělili na půl. A když jsme tam přijeli, tak Slovák Marek přijel ke slovenské bráně a rezolutně se dožadal vězdu na slovenské území. Padl u toho velmi významně vlastenecky. Slováci se na něj vyprdli. Ovšem, diplomatický incident pokračoval dál, protože nebylo jasný, na který polovině ambasády má parkovat bavu, když má československou posádku. Do Líbí je úžasný obrovský města, mě jsem nejvíc zaujalo starý Líbí, protože zatímco tady u nás ty staré části těch měst jsou často spíš takové rezervace pro turisty, to starý Líbí neuvěřitelně žije. A právě ve starý Líbí jsme viděli ty nejkrásnější ukázky indického pojmu Džugar. Slovo Džugar nás Indové naučili, když nás viděli spravovat auta. Slovo džugar nemá žádný výpomínky do češtiny a dá se to přeložit jako